Viktoria udělala velmi důležitý krok na domácím hřišti. Pane Koupku, šlo všechno tak, jak jste si naplánovali? Tak s výsledkem spokojenost, určitě ze způsobem hry, jak bychom. Kdyby to bylo optimální, tak bychom v první půli měli vést podle mě 3-4-0. Takže tam se trošku zaseklo, ta naše koncovka se tam lítalo, tyče zvonili. Nicméně, když máte šance, tak pořád máte velkou naději, že k tomu kýženému, řekl bych, relativně bezpečnému výsledku dojdete. Bude vám zvonit v uších právě po těch tyčích, kterých jste dnes nastřelili hodně moc? No, tak ten tlak jsme vytvořili. My jsme samozřejmě hodně popracovali na té hře doplnech. Jo, nám tam určitý věci chyběly a teď se tam prostě přes tu realizaci způsobu řešení víc dostáváme. Vy jste říkal, že tyhle zápasy nemáte rád, protože je povinnost je vyhrát. Nezměníte názor ani po dnešku? Jsou takový zápasy, to jsou soupeři, který prostě z hlediska svých možností hrajou ty zahuštěné obrany. Nemám to rád, no a čekají na break. My jsme byli velice pozorní vzadu, jo, to jsme nechtěli dopustit a věřili jsme, že ty góly dáme. Znamená pro vás něco čisté konto, minimálně z hlediska třeba psychiky? No tak určitě to nemůže ublížit, kromě nějaký úvodní střely. Myslím si, že soupeře jsme do něčeho nepustili, i když tam měl některé ty přechody, hlavně ještě než prostřídal sestavu, z jejich pohledu nadějný, ale my jsme se s ním poradili. Budete mít v nadcházejících dnech vůbec s kým hrát, protože dnes zase další zranění. Erik Jirka vypadal velmi vážně, do toho tady v závěru potom chorý Hejda a další. Já myslím, že proto máme kádr, jo, když hrajete poháry a ligu, jedeme už třetí anglický týden, jestli se nepletu, tak prostě ten kádr se celý přijde k uplatnění a právě proto myslím si, že máme vždycky nějaké řešení.